Áno. Yeah, baby. Tak? Čo ty měl statečné? Tak je Elia zase do prdele. No však on je celkom dobrý ten tečer, si tak zobereš. Jo, má do... Jo, aha, ty používáš tuhle zbraň. Ta G3 je lepší. To strašně hází. Ale dá se. Nejsem moc zvyklý na ten recoil. Já hraju většinou právě zbraně, které mají podobný hodně. Do nějakých jiných zbraní. Vieš, ja využívam, že takedy sa mi trasí ruka. Tak jo. Ale. Čo to je? Valkýra. Hop. Kapkana tu vidím. Míra. A posledný, neviem, to bude asi ticho šľapka. Jo. On mi spadol. Jak ti prostě spadly kalhoty, prostě nevím z hodit. Like Pokémone. Už tam jakž tak drží. No a Stano zase hraje. Jo, teď mi to také vyskočilo. Oni nemajú Ty vole, tam. hezky. Hezky. Tak poď. Počkej, ja tam mám kameru. Toto je čisté. Je tam někde Valkýra, jo? Bacha, hází C4, pryč. Je tam EMPčko, nebo tak, je na marku, čerstvý mark, furt markuju. Běží pryč, je pořád Ale tady. i ty. Jo. Výrašný, nazdar. Dobrý, my na sajtu. Je tam i kapkan. Kurva. Bacha na kapkany v tom případě, bacha, rašu, Bude ma nazdar. vystříkať ma bude, hoši, poďte sem rýchlo. Je mrtvá, je mrtvá. Je mrtvá. Super. Kurva. Díky. Pohoda. Kapkan dole. On to prestreľuje pri tom okne. Ty vole. Leží Má tam, půlku. Ale hovno. leží tam. Ze dvou stran na ní běžte. Počkej. Od žebříku, máte čas, máte. Pacha, sleduj pravou stranu, hnedka. Kamera. Máte někdo drona? Ne, jako by těsně fuzem tam. A za dveřma Hádžem. pravá. Oba jste na dronu, jeden z vás musí slíst, jako to nejde. Nemůžete být oba v tu chvíli. Vidíte, je úplně v rohu. Běž, jde nabíjať. Dole. A, pri tých dverách. Potkal ma sundala. Tak to sme postrali. Potkal ma sundala, kurva. Ty tu mala cestu, kurva tam. To je to sráno, hodně slušně. Nevěděl, že tam nemá toto. Kurva. Ty si stejně něco. No, asi dole aj, zej svině jedna. Ale koma. Byl jeho životní výkon, chlapci, tohle už se nebude opakovat. Vyhraté kolo. Ajajaj. Smola. Já teda dělám trošku jinou věc s tím jedním oknem, ale tu druhý mám dám stejně jak Nelvana. Jak to tady chceš zareporcovat na objektivu? Tu prostřední, jak Nelvani. Cože? Tu prostřední. Čistě. Kurva, pribehol mi sem. Je. Jeden dron.
druhý. Mám jeden a tady hodím druhý. Mám dva. Jeden mi sem. Ja mám tiež 2, takže ešte jeden. Mám jedného a ja som To jeden. tak všetci. Máme všechny drony, jo? Dobre, kde chcete reinforcy? No, dám Pokud si to to. řekni, to chceme. Hele, potřebuju muta, kde je mute? Už aj som tam. No, deti dám tento. Permituje, potřebuji tady, tam ta stěna, jak to, že není. Permit minus. Tak to je to. Rebrík. To je štít. Ide nás sem. Pozor, zezadu nás sem ide. Hej. Zase mě dá štít, vole, na 2 rány, vole. To je fakt už. Ty vole. Tohle nejde, chlapci, vůbec se nekryjem navzájem. To je ve skřínkách. Máte vedle sebe na skřínkách borce. Prostě tam. Dá to je, chuj. No to je snad nesmrteľný. A to zase ten prvý hajzel. Je jsem ve skřínkách, teče. Pano, otevři si ty dveře, co máš na straně a prostě ho rašni přes ty skřínky k němu. Rebrík ďalší. A Fios, tu ti ide. Máme po kameře. Pekne. Hezky. Už len ten Normálně tečer. tady máte rašni a je tamhle někde, tam přesně. Čakaj, Neměl čakaj, střílet, čakaj. ono Tu máš okno, udělal si, přesně. sleduj si ho, od skriněk. Je tam, vidíš trono. No tak ten mě zadruhal. Bacha. Máme. Zadu, lež. Ty, Chlapci, ty vole, tohle nemůžem takhle mrdat. A zase ten jeden hajzlik. Ten si ide. No ten hej. Mrdám fakt, tohle to, co to je do píči. You need to locate the biohazard container. To první patře. Veľká jede. Nehybej s tím, nehybej s tím. Insertion in 5 seconds. Bacha, okno tamhle otevřený. No jo, vidíš. Dobře. Aj dvere. Je tam hore. U dveří nebo u okna? Okno, okno. okno, okno. Kamera. Sú tam dvaja asi. Vyhodila kameru ven, nevidím ji.
Kámo, kam tu kameru hodila do prdele? Mrtka. Vidíš jí? Jo. Kde? Na tom dronu? Ne, nevidím. Počkej. Na schodoch je. Jo. Co breakal? Ten echo je tam stále. Ok, minus. Jak som mal drona? To není možný, vole. Už. Potom je tam tak, kde stanu, pozor. Je tam tak, kde behal tam. A jeden je pri vani. Kapkan trap, stano. Ne, ty vole. Má 10 hápek. Okay. Ten eko musí ještě To jsem ani nechci. Pokračujeme, musíme. Kavieraj hore, budem ma vyslýchať. Pozor. Rašuje. Ne, vedle tebe, vedle vás. Není možné z nich. Je mě pomrdej, fakt. Ten spodek jsme stejně prodejbali, že jo? To zkusit jídelnu. No, pojďte znova spodek, ale musíme do prdele, nemůžeme je dostat do lokru, nemůžu jen tak v pohodě si tam jako pochodovat, jak chtějí. A když už, tak to pak neinflusujete celé to okno, já jsem k tomu. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Tady to zavřít a tam to musí být bandy trikovaný. Locate the biohazard container. Kde je tam mrtv? Jeden dron. Dole. Ja mám tiež jeden. Tak jeden. Dva. 10 seconds. Down to 5. Nereinforcuj to. Jo, počkej, tuhle jo, tam to stane mě, já jsem tě viděl tady u sebe. Tak, chlapci, děláme dráty. Tak. Jdem aspoň jedné dráty sem. Kámo, ale tady tu baterku dávat nemusíš. Nevadí. To skôr pro to okno. Pak je mrtvej. Pacha stanou, tady je. Počkej, helfa. Já jsem ho prostě nedostřílel, děvku. Můžeš mě jenom trošku telechtat.
Dík, stačí. Pozor, zase máš montáže. Mob. Tady, defe. Počkej. Tam v té místnosti je montáž. Ty se zhora jde fuse se štítem. To je montáž se štítem. Heavy má defe. Já nemám už a hlavně nemůžu teďko. Ty vole, prostě neumírá, ty vole, kolik toho do té hlavy chce. Jo. Ty vole, já ty štíty nechápu, vole. No ne, do ruky ho střílej. Hezky. Tak já beru tvičku. Mě zase bude kde hore mrtky, ne? No, buď jsou v přízemí, nebo nahoře, no. A jestli budou v přízemí, tak potřebujeme aspoň breachera, jakože teď termita, nebo něco, nebo hybanu. Locate the biohazard container. Dole nie są. Kavěra vybíhala z vrchu někde. Můžu úplně hore. Úplně hore musí být. The biohazard container has been located. Máme Valkyra. Ten poslední, nevím. To nás snažte se být vypatrný na tu kavěru. Když si to vydronujeme, tak tady jsou jediný schodiště, prostě když víme v jakém je patře, tak to řekneme a prostě vykorneme a vymrdáme a nemá jedinou šanci. 10 seconds to insertion. 5 seconds. Biohazard container located. Těkem být vonku asi. Asi v té malé místnosti, jo? Ty vole. Jaká je dron minus? Jo, echo je tady, jak jsem marknul. Kurva, tam. Leží za tím oný. Je pro tebe. Kludně hrajte, nechajte. Říkal ty nějak, kdy ty tam teď střelil? Prdele. Díky. Pohodě, plape. Ty vole, to není možný, vole. Kde je? Tam jak jsem chcípnul v té místnosti. Tý malý, jo? Jo, v té malý. Vole, vidí, kde tu má kameru jebnutou. Nevím, jednu jsem vyjebal. Na objektive není nik. To jsou Kurva, objekty, teďka mi to hodil smuk. tou tvičkou. Nikdo tam Nemám, není. já už nemám. Tak to dostal. Hezky. Kavěra je tady venku. Teď mi tady zničila toho, Claymora, na schodišti. Ježiš, ještě jebím do basty. Yes, Já jsem magor. nice. 4 eliminated. Tak kam?
Já bych zkusil jídelnu, jestli chcete, ale... Vůbec. Náhodou to se dobře brání. Vůbec, jdem nahoru asi, bych to viděl já, ale tak jak chcete, mi to je jedno. No tak to netuším. Někdo to rozhodněte hlavně, protože na to půjde fakt dolobete v prdeli. Ano, bude mezi těmi dvoma. Aspoň máme muta, víš co, aspoň jako trochu ochrana proti tomu, aby se dostali dovnitř. Aspoň takhle. Jde tam druhý. Aj, zbyt jeden. Toho jsem nestihl. Rušička. Jeden dron minus. Já 3 drony minus. Tak to jsou všichni. Chcete někde okno dať? The biohazard container. To jebe. Glázovič bude na těch strechách. Já ho vidím, jenom ty vole... Píku navíc, abych ho zabil. Pozor, máme tu to... Kurva, čo ma zabil? Ty vole, z pištolu ma z jednu ranu sundal, do prdele. Montáž tam ide. Je dole. Je dole už. Je tam ještě tak to tam skočil. Čakal minus. Dungeon Master, to je ten hlavní, teď už to vyhrajem, vole. Toho hlavního jsem jebal. Tam vedle jsou otvorené do okna, pozor. Říkám, vole, čum na to už to On je tam krásný. někdo inžurnutej. Jeden je tu. Počkej, stiahni se. Počkej, ne, vydržte, stáhněte to, nepušujte tolik. Vydrž, Defendre. Jo. Jeden máte vedle v místnosti, pozor. Pojď, stáhni to. Pachaverku, dejte tam. Ty vole. Je pri mne. Čaká pri mne, ale počkej. Už ma zabila. Je v tej malej. Od To vidím, schodu. vidím. To je kunda. Nemáme žádný dráty, že jo? Je tam. Pekne. Jo, je pekný. Na pána. Ty, že ešte máš túto nabojov? Ano. Super. Kebyže tak máš takú míru, tak to len prdne, že nemáš. Tak ano, ale buďme k sebe zcela upřímní, to byl můj poslední nápoj, takže... Takže nemôžeš, to bolo vypočítané. No samozřejmě. Já to tak nedělám. Môžu byť zase dole, ne? Jo. To je budu. Tiež som sa ulakomil na toho Fusa. Ale aspoň ho nezdvihla potom, keby ma zabila. No já jsem úplně na druhé straně mapy, vole, já jsem musel vybíhat, že jo? Dole. Kto by to bol povedal? Tak Twitchka má jediný úkol, zničit mi okna, jo? Jo, pokusím se. Kunda jedna. Kapka ide hore. Tu hore. Insertion in 5 seconds. Biohazard container located. Vole. Mira je zastraná kurva. Aby si
tam dělal, a jednu čtvrku. Za okno. Prosral to. Otevřel jsem jenom jedno okno. Ale otevřel jsem to ke skřínkám. Defe, prosím tě. Musím se tolik, jo? Nemají Bacha defe, bach má tam okno. Na to zasmoku, jo? to nikto není a zase má to isté okno, jak malo. Áno, skrinky sú čisté. Alebo vedľajšie, pri skrinkách tiež. Valkýra tam ještě je do prdele. Ještě nejste vevnitř, no. Tam ji vidíš, pěkně. Mira, minus. Pozor, dělám tam kavěra z vrchu. A ještě tam je Valka, stejný místo, tam, přesně tam. Kurva. Baba, Tam za tebou. Vystichá. Pěkně se vykropí, až půjde dovnitř. Pěkně defe, tohle je tvoje kolo. Tohle, že naproti tebe někdo na chodbě bylo něco slyšet? Ale, to je kunda. Prdele, vole. Brokovnice zasraná. Ty říkáš na tom. To dobře, Kde byla? svou. Veľký rap skrinky, posledný krát. No. Tak si robíš randu. Akorát jsem musel pozrieť, kokot. Zase to tá pojebaná Kunda. Jdeme dolů, jo, teda, chápu konda správně. dojebala. Můžeme muta, prosím. A Jägra, ještě to poslední stano, jestli můžeš. A to půjde, úplně na krásu. Defe, ty dáš, potřebuji, abys zamutoval tu jednoduchou stěnu, jo? Tu jednoduchou venkovní stěnu. Jo. A pak vchody, to je jedno, kam dáš ty ostatní. Potřebuji tam mít aspoň jeden ten mute. OK. Tak já jsem vzal dráty, taky to trošku zpomalíme postup. Někdo musí horní drop, jo? Idem. Jdeš to hore dať? Ano, dobré. Tú kameru som hodil. Pojď. Ty vole. Mám ho. Ty vole, ale háním tady půl hodiny. Dobrý. Nějaká další stěna? Máte někdo ještě něco, co potřebujete inforsnout? Já už nemám. Chcete tady někde, nebo kam budeš dávat ty okna? Tu dám okno. Můžeš tam dát stěnu, kludně. Tuhle stěnu ještě, jo? Jo, hoď to sem. Ale počkej, tak kam bude dávat to okno? To druhý. Sem podej. Dobře, no. Jenom, že to máme trošku blbě připravený, jo, ale nevadí. To příště reinforcuj tu druhou stěnu na té druhé stěně. Je tam to druhé okno. No jako to jo, ale chápeš, že z té strany jsi nekrytý, jo? To ti môžem vejbať. Zasekl jsem někde kuličky. Jo, zkusíme vyžrat. Tam zase štít pojebaný. Jo, karioty minus. Mají ale i hybanu, ty vole. Máš ještě jeden den, můžeš se tam... Ty vole, teď mi to tečer odjebal tu rušičku. Tohle mám. To nemám. Je tam. Píčo, Je tam, je tam. pryč, mají tady obě díry. Skrinky montáž. Ide priam, počkej, Přejdete to priamo, okno, priamo. čumte přes to okno. A kámo, kde máš to okno, takhle nemůžeš střílet přes to. No však ja ho to nedal. Počkaj. A už tam utekal tento. Termite ještě išiel vľavo za týmto. Teraz je tu, presne tu. Tady to dává.
Já ho vidím, vydrž. Hezky. Díky. Pekne. Počkaj, cez okno ti vidím, keby ti išiel. Tady mi to 4. Dobre, Točil 4 stavky, sorry, já se stahuju. Trošku protočím. ja to tu vidím. Ide dron. Dron dole. Jdem ten vrch, máme krytý ten vrch, schodiště. Je tam. Ne, ono v skříně, kdo píči. Má 10 hápek. Termit. Termín, a neviem, tak to leží. Je už skříněk. Jeden tu leží. Žebřík. Žebřík, jdeme pozdě. Dělám ze zadu do žebříku. Dveře teď. Pěkně. Poslední hybana. Defeču na tu žebříku. Jo, pěkně. Super, No, aha, na fuj. To. Kunda je na fuj. Ja som sa spustil. super. Tak to keď je info, tak to sa tu dá. Tak kam? Dole to vyhrál, takže zas pôjdu tak kde mŕtky. Skúsim toho fuza jebnutého. Fuj. Locate the biohazard container. Jebal dron. No pak dejte vědět, kde jsou, ale řekli, že budou v prvním patře. Jo. Majú ticho šľapku? Jo, Majú vidím, bandit. zase zničila drona. Ten posledný, neviem. 10 seconds to insertion. Kapkana. Kapkana poslední. 5 seconds before insertion. No, ale ten hledá drony, to není možný. Proceed to biohazard container location. Ujo, Defender. Jo, ty jdeš na okno tady, že jo? Kamera, taká, kde by vypadla. Pochybujem, že to Vím, na bude. vrka ti házela? Mám. To nevím. Tady pravděpodobně. Hej, bol tam. Valkyra je úplně nahoře. Zničil jsem mi teď jednu kameru, protože jednu vyhodila. Ne! On je v té Hezky. zasraný malý místnosti. Valkyra je dole potom. To musíme dronovat prostě, to je v píči. Musím sundat spíš tu baterku, ale nevadí. To je nic. To věci. První patro se tváří čistě, ale... To vypadá To je čistě. stále hore. No, velké mínus. Má A, jedna. Minuta 30. První patro je čistý. Jdete všichni stejnou stranou, jo? To je trošku problém. To úplně. Míra na těch dveřích, na těch pod tebou dveřích bude kapkan trapa, bych řekl, z 98%, takže. Máme minutu. To nebude Válo, on mi tady vole tam idiot nebude až moc za rohem. Furt tam je, kámo. Normálně se střel tu a normálně to rašně sundej ho. Dělej, pojď. Pěkně, Ty vole, mám. to stačí. A kurva, tu bol Ty, A, to prdele.
té malé místnosti je ten bandit skurvený. Ja. Ten je furt na Vole, stejném místě, ten jak byl taky je předtím. vole po každý jinde. To je v kundě už. Kavěra za tebou. Jde ti, přestup. Bacha, jde ti. Přímo naproti dveřím. Víc vlevo, teda vpravo, vpravo. Tam. To jo. Škoda. To bylo poslední. No. Nic škoda, no ako i tak dobrá hra. Ale dobrá hra bola. Super. Z 3-0.